Ahoj, tady je Radžniš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc červenec a srpen. Možná si říkáte, proč na červenec a srpen, protože k 15. příštího měsíce budu publikovat místo siderických kompasů Láskoviny na rok 2019-2020, takže o nic nepřijdete, dostanete Láskoviny příští měsíc, ale z toho důvodu budu dělat i siderický kompas na tyto dva nadcházející měsíce. Chodilo mi překvapivě, že se v siderickém kompasu tentokrát nebudeme dívat do karet. Já tady vytáhnu Anděla Hvězdného Avalonu, společnou kartu pro nás všechny, ale pak mi přišlo, že mám udělat věštbu z vejce. Tak to jenom pozoruju a uvidíme, co se tam zobrazí pro každé to znamení. Mimochodem, já jsem byl teď v obchodě a úplně náhodou jsem šahnul po velkých vajíčkách. A když jsem přišel domů, tak jsem si toho všiml. Říkám, proč já jsem koupil velký vajíčka? Teď já obvykle kupuju normální velikost. A pak mi to začalo všechno chodit. Takže je to možná pro mnohé z vás překvapení, že se nebudeme dívat do tarotových karet. Já předpokládám, že k tomu, co vyvěštím z toho vajíčka, pak ještě dotáhnu nějakou kartu, aby se nám to potvrdilo nebo aby se nám to nějakým způsobem doplnilo. Než ale začnu, tak bych vás chtěl pozvat do jemného transformačního procesu, který se otevírá 1. července. Záleží na tom tedy, kdy toto video uvidíte. Můžete vstoupit za výhodnějších podmínek do tohoto online semináře právě do té doby, než se otevře. No a tento proces trvá 5 týdnů, je jednoduchý, neznamená to ale, že by nebyl intenzivní. A nicméně jsem se snažil oproti silnému transformačnímu procesu, který se také otevřel, aby člověk mohl být v té jemnosti, tak mu nepřetěžují hlavu informacemi, dostáváte jednoduché úkoly víceméně. A řekněme, to neznamená, že by ten proces byl slabé kafíčko. Vždycky záleží na tom, jak každý z nás, řekněme, sestupuje do určité hloubky v tom procesu s tím, co má. Já jsem si minulý měsíc pracoval hodně se svojí duchovní kobrou. Já jsem o tom psal už ve čtvrtečním dopise. A ta moje duchovní kobra je vlastně velmi jemné energie. Takže já jsem vlastně celý měsíc byl v té jemnosti. Cítil jsem, že to i tak jako prosakuje do toho YouTube kanálu v jednotlivých videích. Bylo tam víc takové jako meditativní energie. Bylo to víc takové pečující. Asi to bylo potřeba. No a co se týká toho jemného transformačního procesu, tak tam mi přišlo téma volání životního partnera. Vy určitě víte, ty, co mě sledují delší dobu, že jsem dělal, nebo že dělám často výklad výklad, že jsem stvořil i proces volání partnera duše. A mně teď přišlo, že bychom si mohli poupravit i tu energii vůči tomu životnímu partnerovi. Tak pokud někdo chce, tak můžete do něj vstoupit a já vás rád uvidím na druhé straně v tom procesu. Tak, teď už vytáhnu kartu. Já si tady celou dobu míchám Anděle Hvězdného Avalonu. Teď ani nevím, jak hlasitě jsem na vás mluvil. Jsem se tak naklonil na ten mikrofon. Tak jo, mám tady jednu kartičku. Kaziel. Takže Kaziel a pojďme si ho přečíst. Tichá moudrost, plamen vědomí. Abys dosáhnul svých cílů, připust svůj odpor k věcem, situacím a nebo lidem. Jakou pomoc si pro sebe představuješ? Přizvi do svého nitra pomocníka. Třeba duchovní kobru. Přichází s ním tichá moudrost, plamen vědomí, existence, bytí, láska. Já se tady teď ještě budu chvilinku ladit na tu kartu. Mně přijdou hodně léčivé ty barvy. Hodně osvěžující, hodně naplňující tou energií.
No a ta základní otázka je, jakou pomoc si pro sebe představuješ? Zvlášť, když člověk žehrá a lituje se, anebo kritizuje, tak vlastně většinou hledá nějakou pomoc, jenom si neuvědomuje, že ji potřebuje, nedokáže to pojmenovat. Takže až budete během léta nad něčím skuhrat, nad něčím žehrat, něčeho litovat, něco kritizovat, uvědomte si, co vám chybí a co v tu chvíli danou potřebujete pro to, abyste se cítili dobře. A pojmenujte to. Ve vztahu, tam mi chodí jednoduše říct, co potřebuji. Já teď potřebuji, abys mě obejmul, ku příkladu. Nebo já bych potřebovala, aby když přijdeš domů, tak si mě řekl ahoj a dal mi pusu. A pak ti dám třeba pokoj na 20 minut. Něco konkrétního. Něco tak konkrétního, co ten druhý může udělat, pokud se to týká toho druhého. A i pro sebe si budu vlastně dávat konkrétní věci, které můžu sám naplnit. Protože my, když potřebujeme pomoc a nevíme o tom, tak my si tedy skuhráme, že hráme, ale neuvědomujeme si, že si v té situaci můžeme pomoct i sami o sobě. A že to je právě jenom v tom uvědomění. Aha, teď bych potřeboval jít asi ven? Tak jo. Tak se tady zatím spolu bavte u stolu, vyřešte si, co řešíte, a já se jdu projít. Možná v tom případě by šlo o odstoupení od toho problému. Takže někdy, když jsme třeba chyceni v pasti nějaké situace, pomocí může být tenhle jednoduchý krok. Uvědomit si, co teď by mě pomohlo. Třeba budu mít nějakou konverzaci se svým partnerem, budu na něj naštvaný a nebude se nám dařit najít nějakou vzájemnou linku a já jsem z toho vystresovaný, unavený a najednou mi přijde, asi bych se měl jít vykoupat do bazénu nebo si jít zaplavat do řeky. Něco, co mě vytáhne z toho smutku a vrhne mě do jiné energie, kde já se třeba očistím a pak se vrátím a budu mít už nadhled. Takže ten Kaziel, právě proto tichá moudrost, plamen vědomí, leží to v našem vědomí. Je to naše nějaká vnitřní moudrost, kterou hledáme a nevíme o tom. Jo, třeba ani není čas něco rozhodovat, jestli opustit práci, nebo jestli se přestěhovat, nebo jestli opustit partnera, nebo jestli do toho naopak prásknout a vzít se. Třeba není čas to rozhodovat, třeba je čas od těch věcí poodstoupit, anebo tam být v tom plném vědomí. Nevím, teď mi tady chodí ten papír. Co pak potřebuješ papír k tomu, aby jsme spolu byli? Já teď cítím, že by mě udělalo moc dobře, kdyby to bylo potvrzené. Jo, jako naladit se na svůj vnitřní, pocit. Ne na to, co se říká, co se dělá, nebo jak se to vnímá, ale můj pocit. Já bych potřeboval, aby to bylo takhle. Takže pojmenování těch svých pocitů. A když jsem v nějaké hodně zmatené situaci, tak Kaziel říká, přizvi do svého nitra pomocníka. Ale přizvi ho až tehdy, když si uvědomíš, že potřebuješ s něčím pomoc, s něčím konkrétním, takže budu mít nějakou konkrétní věc, se kterou chci pomoct. Třeba chci pomoct s tím, aby se mi rozjelo podnikání, nebo chci pomoct vyřešit nějakou otázku nebo nějaký úkol. Třeba chci, zvažuju, že teď mi chodí nějaká kampaň, udělám nějakou kampaň a nevím, jestli je to dobrá volba, tak si přizvu pomocníka. Já jsem třeba hovořil o duchovní kobře, tak já bych si zavolal kobru a požádal bych si v duchu, hele, já teď řeším tohle a potřeboval bych od tebe informace. A já teď půjdu spát a ráno uvidím. Třeba mi k tomu něco řekneš ve snu a třeba taky ne. A pak ráno, když se probudím, tak budu vědět, protože ta kobra mi může říct tu informaci ve snu, může mi říct intuitivně, silným pocitem. Jo, ráno se probudím se silným pocitem, že vím, co mám dělat.
A není to, že já v tom snu musím vidět tu kobru, nebo ta kobra mi to musí tak jako pošeptat. O to nejde. Jde o to, že mi to duchovně poví a já mám vnitřně jasno. Takže nezapomínejte, že ty pomocníci, které si pak voláte v duchu, není nutné. Ty pomocníky není nutné vidět a důležité je s nimi komunikovat. A někdy lidé naráží na to, že mají utkvělou představu v tom, že toho svého pomocníka musí vidět svým vnitřním zrakem a pokud ho neuvidím, tak s ním ani vlastně nemůžu mluvit. Ne, já se ladím na něj. Jo, já si uvědomuji, že tady je, jsem s ním ve spojení a nemusím s ním nutně meditovat, nemusím si ho nutně vizualizovat. Může to být prostě moje vnitřní vědění. A ten můj duchovní průvodce mi pak zprostředkovává, jo, nějaké informace. Přichází s ním tichá moudrost, plamen, vědomí, existence, bytí, láska. A to všechno se tam potom rozprostře, nastolí. Takže to jenom pozorujte. No a teď se budeme podívat pomocí vajíčka na to, co tam je pro vás za poselství pro ty nadcházející 2 měsíce. Třeba to pro někoho bude překvapení. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Ještě než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení, tak bych jenom vysvětlil, co se tady bude dít. Vypadá to, že jsou Velikonoce, ale nejsou. Mám tady připravená vejce na všechna znamení, která budu potřebovat. A tady budu vyťukávat vajíčko pro příslušné znamení, sem budu dávat skořápky a sem budu potom slévat vajíčka. A chodilo mi pak ještě udělat závěrečnou věžbu ze všech vajíček, které tady vyklepnu a bude to věžba víceméně pro všechny odběratele, řekněme nějaká združující, sjednoťující a bude uvedena jako 14. video a bude pojmenovaná jako věžba pro všechna znamení siderického kompasu. Tak to jenom ještě na vysvětlenou, no a teď už se můžeme do toho pustit. Já vás srdečně zdravím, štíři, vítám vás u vašeho čtení, chodí mi k vám tohleto vajíčko, tak se pojďme mrknout na to, co vám chce sdělit. Tyjo, to je tvrdý. Ježiši Kriste, teda vy máte požehnání od vajíčka. Ježišmarja, vám tam spadlo hodně skořápek, co znamená hodně vnějších vlivů, některé budou i skryté a budete muset hodně jako trénovat svůj jasný zrak v tom, abyste ty věci odhalili dřív, než se projeví tak, že vám shatí nějaké plány. Pak teda bylo zajímavé to tvrdý jako vajíčko, jo, že to jsem teda nečekal. Takže některé věci opravdu budou hodně těžké jako rozťuknout, otevřít, jo, že ne do všeho se vám podaří hned jako dostat. Takže budete muset tím svým štířím vocánskem trošičku víc bodat do jednoho místa opakovaně. No, to vám teda povím, to bylo překvapení pro mě. Tak se na to mrkneme, co dál tady je vidět. Tohle mi přijde jako hlavní překážka. Tady to je ta skrytá překážka, o které jsem hovořil. Když se na to koukám z vašeho úhlu pohledu, mám dojem, že ta překážka působí protichůdnou silou. Že vlastně ten váš tvar, jo, je jako trojúhelník a tenhle je otočený hrotem dolů, že je to protichůdná síla. Nevím, proč chodím k vám, že byste mohli pracovat s tatvickými hodinami, že by vám v tom mohlo se v něčem jako ulevit. A pak tady vidím ženu, která tak jako sedí v dlouhých šatech na kraji nějakého kamene, má podloženou hlavu rukou.
A je taková jako smutná. Jo. Ten dojem dělají ty dlouhé šaty. Zajímavé je, že má poměrně dost dlouhé nohy a ještě ji vykukujou spod těch šatů. Jako kdybychom ji viděli trošičku možná z podhledu a něco řeší. Tak co ona nám to řeší, holka? Co ona nám to řeší? No, a víte, co ještě zajímavé, že teď mi přijde, když toto nebudu vnímat jako překážku, že to je stojící kůň, který stojí za ní a sleduje ji, že je smutná. No, stojí tam a kouká a sklání svoji hlavu a možná žere trávu, já nevím. Pak tady je vidět datel. Je to datel? Jaký pták on plove do toho stromu, aby vyjet ty červy a ozdravil ho? No tak ten prostě, ten co dělá ty zvuky v lese. On tady tak sedí a něco si tady plove. Možná, že ten smutek jsem tam dal jenom protože má ty dlouhé šaty. Nemusela by být smutná, mohla by být zamyšlená. Možná by mohla být dokonce i v meditaci. Znáte to, vidíte někoho v meditaci a on se netváří zrovna moc šťastně. Jo, něco v tom duchu. Takže je to možná dovolená na venkově. Možná se trošku nudí. Tak uvidíme, co dál se tady zobrazí. Někdo tady volizuje známky nebo dopis. Je to spíš nějaký muž s velkým nosem, takže zřejmě si bude hodně vymýšlet s velkým okem, co znamená, bude mít hodně strachu o něco, chce něco rychle jako vyřídit a musí s tím dopisem na poštu. Mě tady vidím v tom, v té skrumáži tu trumpetku poštovní. Musí ho nem něco rychle vyřídit. A je zajímavý, jak stresový to je pro něj, jo? Že jakože to prožívá strašně, ale nikomu, a ještě to je všechno jako takové tajemství, jo? Hlavně, aby se nikdo něco nedozvěděl, musím to všechno potajnu udělat. Takhle až, jako. No a pak tady je ještě zajímavý výjev takové malé postavičky, která krmí větší postavičku. Jako kdyby dítě dávalo do pusy matce jabko třeba, jo. Ale zajímavé je, že ta osoba se jako nemůže hejbat. Jo, a že i tak zvláštně leží jako na zemi. Teď mi dokonce připadá, že jsem tam dal, že ho krmí. Možná, že to malé stvoření tahá to jabko z pusy té matce. A nevypadá ta matka zrovna šťastně, protože to jabko si chtěla nechat pro sebe. Zajímavý je, že jak tahá to jabko z té pusy, tak to malé stvoření ten svůj nos má opřený jako o nos té mámy, jakože jako kdyby ten nos měl nějak dlouhý. Je tady naštvaný psík, spíš takový jezevčík mi to přijde. Vyplazuje jazyk, jakože si ho někdo nevšímá, že mu nedá napít. Takový naštvaný jezevčík. To byl takový celkem naštvaný výjev, bych řekl. No a teď tady máme další zvíře a znovu je to kůň. Tady ho máme tentokrát jinak. Tadyhle má takhle prohnutý ocas, nebo oháňku, nebo jak se tomu říká. A tady je teď osoba, která toho koně krmí, hladí ho. Krmí. Přijde mi, že ho krmí, ale je tam takový jemný jako dotek. Není to žádné násilné krmení, jako že bych tomu koňovi něco cpal, prostě mu jenom tak něco podávám a přitom ho pohladím, něco v tom duchu. Takže ten kůň tady jako hodně. Svoboda mi hodně. Tucha po svobodě. Ale zároveň ta nutnost se najíst. Přetahování se o jídlo tady bylo. A pak je tady jakási postavička takového klečícího dítěte, která z nádobky vylévá vodu do řeky, ale z té nádobky vylévá i rybičky do řeky. Pouští něco na svobodu. No, zase ta svoboda. Pouštění něčeho na svobodu. Tak co dál? Tady někdo hraje šachy. Tady je vyloženě střelec.
No, tím to končí, tady prostě střelec. Střelec, dobře, máme tady střelce, potřebujeme něco zastřelit, potřebujeme dobře zamířit. Ale zároveň mi to chodilo i jako hra, skutečně jako vezmu si na dovolenou šachy a bude mi dobře. Bude co dělat, když nic jiného, budeme hrát šachy. Jenom je to tady takové celé rozplyzlé kolem toho, jo, že všechno mi přijde tak jako v leže. Vyjma toho krmení toho koně teda, jo, ale jinak pořád poloha ležmo, takže to je vlastně dobrý na tu dovču. Jenom se ptám, co to jako možný nebezpečí, jo, že ho tady moc nevidím. Že tam pořád ale jako je přítomný a dokonce teď, když tady někdo leží, tak rukou se toho možného nebezpečí dotýká. Tak snad pozor, když ležíte v trávě, abyste nešahali na kobru. Já nevím. Dávejte pozor tam, kam jezdíte, abyste si třeba nedali ruku do vosího hnízda, ruku někam, kde je zmije, ruku. Jo, dávejte si pozor na takovýhle druh jako nebezpečí. Ale je to v tom odpočinku, jo, že bezděčně někam hrábnu a něco se stane. Ale není tady pomenovaný v tom vajíčku, co? Jo? Takže já vás nechci jenom strašit, nebo tak, nechci vás strašit. Je to upozornění, jo? Když by tam byl zapojen prostě zdravý rozum, tak se nejdřív podívám tady do té trávy, než si do ní lehnu, tak mi přijde, že se nic nestane. Jo, je to podobné, jako když jsem teď šel do řeky a najednou jsem si uvědomil, že chodím pomalu po střepech. Jo. Takhle asi nějak. Ještě to obrátím. Tak co ty, ženo, co tady sedíš? Ty si zapaluješ, aha. No tak znovu jsi zapálila. No. Tak jo, no, tak když nic jiného, tak si zapálila cigáru. A pak je tady ještě jedna věc, co se tu objevila, taková ta italská maska na obličej. Takže možná někdo pojede do Itálie. Jsou tam vůbec nějaké slavnosti během léta? Možná, jo. Bych se nedivil. Dneska se kvůli turistům udělá cokoliv. Tak si to hlavně užijte. Tak jo, takhle vyjevilo vajíčko pro vás, štírci. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.